jedna z úvodů druhé části čeká odbočka k impresionismu Morrise Ravelovi, francouzskému skladateli, který tuhle tu pavanu pro mrtvou nymfantku. Není to nic děsivého, myslí se tím jako dávno, kdysi žijící už zesnulá infantka jako malá tanečnice, připomínající španělské zvyklosti a španělskou kulturu, protože Ravel byl z poloviny po matce Španěl a měl nostalgii a obdiv ke španělské kultuře a připomínal ji různými prvky ve své tvorbě. Mimo jiné v této skladbě pavana je vážný, zadumaný tanec 16. a 17. století, pořadový tanec, který v 17. století vyšel z módy, ale v hudbě se udržel dál jako takový symbol. A on říká, že se nevztahuje k ničemu konkrétnímu, k žádné události. Je to taková vidina, taková podsta té představy, té španělské tradice. A zesnulá, protože už to jako bylo dávno, kdy ta pavana se tančila. A on si představuje, že to byla malá dívka, řekněme, 12-13 letá tanečnice, jak to bylo na těch španělských dvorech zvykem. Ale co je zajímavé, že on tuhle tu pavanu věnoval princezně, princez de Poligny, která byla vlastním jménem Vinareta Singerová, dcera toho Isaaca Singera, co vynalez ty šicí stroje, Američan. A já jsem se při té příležitosti dozvěděl, že on, když zemřel, tak po sobě zanechal jmění na dnešní peníze 3 miliardy euro. To byl jeden z nejbohatších mužů světa. Ovšem měl s několika manželkami 24 dětí, mezi které se to dědictví různě dědilo, takže se to nadrobilo. Nicméně i to stačilo tyhletý princezně, ty jeho dceři, aby se osamostatnila okamžitě, když schrábla asi milion dolarů tehdejších dědictví, tak vypadla z rodiny, protože tam měli spory a hádali se a prali v obrovském 115. ložnicovém paláci. A stala se mecenáškou, odešla do Paříže, pak do Anglie, a stala se mecenáškou mimo jiné Morrise Ravela. Takže on jí tuhle tu pavanu věnoval vděčností, protože ona ho de facto podporovala. Tak to byla taková odbočka. A pak budou následovat uherské tance Johannesa Brahmse. Johannes Brahms byl přítel naší kultury, osobní přítel Antonína Dvořáka, jezdil jsem za ním do Žitné ulice 14, často se vídali, stýkali. On mu pomohl do světa vlastně, on byl o 6 let starší, nebo prostě, já nevím, 8 let starší. A když se Dvořák ucházel o stipendium ve Vídni, tak Brahms tam seděl v komisi, tak mu to stipendium přiklepli. On mu dohodil nakladatele Fritze Simroka německého, u kterého Dvořák vydal svou první známější skladbu v Moravské vojspěvy. A to zaznamenalo takový úspěch, že ho Simrok vyzval, ať napíše slovanské tance, a za to vděčíme Brahmsovi. A ty byli inspirovány tím, že předtím u Simroka měli ohromný úspěch tyhle uherské tance. A ty vydal v roce 1869, prošli ruční piano Brahms, a k těm přišel zase tak, že když v roce 1849 potlačili uherský povstání v Maďarsku, tak spousta Maďarů utekla do Německa a hledala azyl v Hamburku a v těchto oblastech, a tam se vlastně zabydlela rozsáhlá maďarská menšina, se kterou Brahms přicházel do styku, kamarádil s mnohými, mimo jiné se známým houslistou Remením, a ten ho seznámil je to známým houslistou Josefem Joachimem, který byl taky maďarského původu, a ti Brahmse vzali do Maďarska a přivedli ho k té kultuře. Tam on naposlouchal ty čardáše a ty melodie, které pak vložil do uherských tanců, se kterými měl pak velké úspěchy. Takže tři z nich uslyšíte a zakončíme tam, kde jsme začali, to znamená zase s Bedřichem Smetanou, tentokrát to bude Šárka, tak to je druhá půlka.